Dneska vydatně a krásně sněží, takže na páteční lyžařskou premiéru chystáme už i nějaký prašánek. Takže nezapomeňte, že už tento pátek začínáme lyžovat na Dolní Moravě, spouštíme si sjezdovku Sněžník B. A pokud máte v kapse rezortku, určitě mrkněte na náš e-shop a lyžujte celý den jenom za 460. A taky nezapomeňte, že v sobotu máme velkolepý grand opening. Tak se budeme těšit na svahu. Čau!